No teďka jsme měli se střílením gólů problémy a dneska nám to tam napadalo. Pak jsme bohužel přenechali iniciativu i hlavě a dostali jsme se do zbytečných problémů, kdy hlava snížila a dostala se na koně, ale myslím si, že poslední třetinu jsme to do defenzivy odehráli dobře a rozhodli gólem do prázdní brány. Ta série byla hrozně náročná, protože my jsme si to zkomplikovali prvníma dvouma domácíma zápasama, který jsme prohráli a od té doby vlastně jsme byli pod tlakem, že musíme hned vyhrát v hlavě, to se nám povedlo, tím jsme si zase, možná jsme se uspokojili, že už jsme si říkali, že to půjde a ten zápas pátý jsme doma zase ztratili a znova jsme byli pod tlakem, že už nesmíme klopítnout, ale ty poslední dva zápasy jsme zvládli.